Nacházíme se v Řecku na ostrově Kos, na místě, které se jmenuje Staré Pily. A je to snad nejkrásnější místo, co jsem dneska viděl. Nahoře je zřícenina hradu. A už tady chybí jenom Vinnetou. Cesta dál pokračuje z vesnice Zia do města Pily. Výhled na moře. A krásný kostelíček. S krásným zvonem. Tam je někde pramen? Ne, je tam. Teče tam. Je tam voda, voda. Ale jestli je pitná, to asi ne. Krásný výlet z města Kos do Starého Pily vedle vesničky Zia.